Média, odborníci a výrazné osobnosti žurnalistiky přijeli na Fakultu sociálních studií v Brně, aby předali své znalosti a poznatky o vlivu nových technologických možností v médiích všem zájemcům. Multimediální den proběhl díky katedře mediálních studií a žurnalistiky. Kromě aplikací a chytrých telefonů se návštěvníci podívali i na natáčení pomocí dronů nebo na krizové zpravodajství na sociálních sítích i v terénu. Mám pocit, že to obsahuje nejenom to, co si pod tím člověk vybaví v tom prvním slova smyslu, to znamená ať už nějakou válku, konflikty nebo třeba demonstrace, ale může to být i politická krize, takže mám pocit, že se tohle všechny věci se do toho hezky zaobalí. Na mediálním dnu se setkávali nejen studenti Fakulty sociálních studií a jiných vysokých škol. Nově také žáci základních škol a již tradičně potenciální zájemci z řad středoškoláků. Já jsem přijela z Opavy ještě se svými spolužačkami, protože studujeme žurnalistiku, tak jsme zjistili, že tady je multimediální den a přijeli jsme se sem podívat. V atriu Fakulty sociálních studií byly stánky České televize, Českého rozhlasu, Brněnského deníku nebo komunitních médií. Kromě toho byla možnost si zasoutěžit, vyzkoušet si profesionální kameru nebo se vyfotit. Práce měli organizátoři mnohem více, protože například oproti loňsku byla ta letošní akce větší právě o ty základní školy, o ty časopisy ze základních škol. Studenti i návštěvníci mohli zjistit, že hranice mezi veřejností a novináři pomalu mizí. Zároveň, že nové technologie, jako jsou drony nebo chytré telefony, mají na média veliký vliv. Na přednášky, workshopy a debaty se mohou zájemci těšit i za rok, kdy se bude konat jubilejní 10. ročník multimediálního dne. Pro Muni TV, Tereza Dvořáková, Terezia Ferjančeková a Jaroslav Sýkora.